Dneska tady máme hororový Minecraft společně s Holgy Petíkem a budeme si tady dneska stavit nejzabezpečnější dům proti nejrůznějším monstrám. Jako například proti tomuhle. A to máme aktuálně creative mod. A přesto je to totálně děsivé, takže rovnou teďka zanech like a odběr, napiš nějaký fajný komentář a jdeme na to. Takže samozřejmě zdravím vás všechny, já pevno společně s Holgy Petíkem. My teďka aktuálně, dámy a pánové, máme creative mod a tak si postavíme nějaký nejzabezpečnější dům, tak jak jsme říkali, třeba tady, že jo, Holgasu. Vidíš to stejně jako já? Jo, klidně, můžeme tady. Tu je nějaká krásná sobka, vypadá tady naprosto hustě. No a máme teda akorát jedno pravidlo, a to, že nebudeme mít samozřejmě creative, to je jasné. A další, že teda nebudeme stavět pomocí bedroku. To by bylo opravdu velice jednoduché. Nejhorší je, že už i teďka v tom vlastně creative modu slyším prostě ty potvory, jak tady prostě různě bouchají a tak nějak celkově. Každopádně, z hliny, ty stavíš jo! V hororovém Minecraftu z hliny, ty se totálně zbláznil, Holgasu, hej. Žádný mob neumí zničit hlínu. No, ne, myslím si, že všichni umí. Hele. Každopádně, já udělám také pasti z lodiček. Vypadá to teda možná velice zajímavě. Ale já mám kamaráda pavouka. Ale myslím si, že to bude nejlepší způsob, jak se i ochránit. Protože když tady máme fakt hromadu lodí a půjdou sem nějaké potvory, tak pro mě se zůstanou zastakované v ločce. Jo. Teda doufám, aspoň pokud to nejsou teda duchové, nebo nějaké entity z jiného světa, nebo tak něco. Takže teďka takhle vlastně všude dokola dáme loďky. Jsi nějaký okna pevnosti? Bylo by to fajn. Hele, Herobrine, kouká na tebe. A máš pravdu, no? Hello, Brian. Hello, Brian. Hello, Brian. Já ho dám do loďky. Žebrák jeden plbej. Ani do loďky mi nevešel. Hele, tak já to vymyslím tak, že to uděláme takhle, že... Jo, ty okna jsou vysoko, takže by se sem teoreticky nikdo neměl dostat. Jo, hlavně zastavit pořádně. Já jsem teďka, dámy a pánové, okolo baráku už udělal teda ty loďky, tak jak jsem říkal. Protože si myslím, že to je rozhodně skvělý nápad, jak udržet ty moby dál od nás. Doufám, že bude i střecha, aby nám tam nerozili přímo takovýhle pavouci. A tenhle pavouk je hodnej. Jo, jak víš, asi až survival, tak tě pokouše, dívej, už teď nám skáče. Ne. Zadím ho, dívej. Spider, Padlo na všechny nohy, kterých má strašně moc. Parchan. Tak tohle je docela děsivé, kdybych samozřejmě neměl kreativ. A on se někam objevil. A. Jo, on leze za mnou. To je fakt tvůj? Jo. Taková chcíplina. Hej, to je můj pavouk. Dobře, to je nějaký pavouk ze skumavky nebo z nějaké sklenice? No, jo. No, já bych to teda po sobě nechtěl, aby tohle pomilozilo. A dobře. Já jsem v nějaký úplně jiný dimenzi. Jak v jiný dimenzi? Ty máš stavit nejzabezpečenější dům a ty seš v jiné dimenzi, se flákáš? Já nevím, já fakt jsem v jiný dimenzi a prostě, a že je to tady všude. To je nějaká potvora, nějaká moucha obrovská nebo tak něco. Pevno jste se zpátky mezi živými. Jo, tak to je naprosto skvělé, můžeme pokračovat nadále ve stavbě toho baráku konečně, že jo. Takže uděláme lávový potok a kdyby náhodou nepomohl lávový potok, tak pak tam samozřejmě budou ty bouty, ty lodě nejrůznější a věřím, že takhle to bude v pořádku. Jdeme na to, když tu je ta sopka, tak si máme taky nějaký lávový potok. No, já tady udělám takovou plošinu, aby nikdo vlastně, tady mě nikdo neschodí. Mm-hmm. No, budeme to tady všechno odstřelovat. Pavouku, běž na pryč! Taky ti už najednou vadí, co pavouk otravná? Ale ona není otravná, on se chce jenom mazlit. Aktuálně teda kopu tu díru a super, hrajeme v creative modu a už i tak je to děsivé, co teprve v tom survival modu. Tu je to žebrák. Pomoc! A on se nedá z ní zabít asi. Pomoc! To nejde zabít. Já nechci. Pomoc. Nebo dá možná. Co to máš? Pohle ti pavě. Já to vidím, já se snažím nějak porazit. Pomoc. Tak počkej. Už zase to tady spawnul. Ne, já jsem mi se spawnul. To jsi ty, Holgasu. To nejsem já. Ježišmarja, co tu zase je? Já nevím, já nic nedělám, pevnosti. Já jsem ti nechtěl zapálit pavouka, sorry. Ne, můj pavouk, pevnosti. Počkej, já se vrátím, tak já to zapalím taky. Ale třeba ještě bude žít, uvidíme. Hele, nechci ti nic říkat, ale v noci už nebudeme mít kreativ, dělej. Jo, já se snažím pevnosti. Musíme si pohnout. Já jsem dal spajky ještě. Dámy a pánové, já si aktuálně beru Phantom Armor. Víte, k čemu to je dobré? Já když zmáčknu písmeno R, tak se stanu neviditelným. Zmáčkl jsem Rko, co? Ha, a jsem zpátky, aha. Jo, takže... Aha, já mám zase nějaký jiný. Ty máš nějaký jiný, no. Aha, to už budeme mít survival. Takže jo, dámy a pánové, tady tohle je náš nejzabezpečnější dům a budeme teďka čelit noci plný hororů a tak nějak celkově. Mám tady u sebe nějaký hypnotik.
A bude to teda zajímavé, no. Naštěstí jsem to tady trochu osvětlil dokola. Já se bojím, že tady za chvilku někde něco přijde. Tam má prostě ten... jsem na to připravený. Ten creeper má prostě batůžek na sobě. Co? Kde? Tam. Co to je? A! Co to je? To je ta televize. To je prašná televize. Kde? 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 Co to je, co to je, co to je za zvuky? A! Co to řve? A je. Musíš jí zabít. A jak asi? Ček, ona mi... Já nevím, ale já jsem to vidím. Ona mi vyhodila z toho našeho baraku. Ježišmarja. Co to je za potvoru, kámo? Já půjdu do lavy. Já nevím, ale... Já půjdu do lavy, to je easy. V lavě budu z bezpečí, haha. Já tě slyším, ale já jsem normálně v jiný dimenzi zase. Ani ty loďky nevidím, já jsem prostě pryč. A jsi jako tohle světě, nebo jak to je? No jakoby jsem v tohle světě, ale tady prostě nevidím tebe. Můžu maximálně ničit listy. You are not alone, ale současně ty jsi alone, haha. Ty vám, kdyby jsi mi radši pomohl z toho přišel, místo toho flachat se v jiné dimenzi. No ale já jsem prostě v jiné dimenzi. A, ona mě hodila do vzduchu. A čau, holgas. Čau. Je třeba. Ta blbá televize tu je. To, co to je? A tu je nějaká, já nevím, potvora. Jim nevadí lava. Já jsem tam jiným světě do prkínka. To jsou dvě ty příšery. Kvůli tomu, že jsou v jiném světě, tak jsou tu dvě mory. Ale jsou v loďce. Co? Ty mory jsou v loďce. Já nevím, kámo, tohle je prostě v pytli ten hrový Minecraft. Já myslím, co to je. Je po mně. Tohle je náš nejzabezpečnější dům, ale dívejte se na tady tohle. Co tady tohle sakra má být? To jsou nějaké dvě mory a prostě tady úplně zabíjí holgasa. Tohle je fakt něco neskutečného. Nicméně ten náš barák jako nějakým způsobem odolal. Tohle bych teda v noci měl teda solidní nahráno, protože fakt bych se toho bál teda. Takže dámy a pánové, já už jsem teda umřel. Olgy Petík vyňáči dimenzi také zemřel, takže jsme bohužel teda prohráli proti těmto monstrům, což ale nevadí. Takže pokud se vám dnešní videjko líbilo, tak rozhodně zapomeňte na like, brčí sdílení, jinak vás Vapor bude strašit v noci. Takže dejte like, odběr a čau čau!